Ahoj, předem vás chci upozornit, že to prostě budu točit let's play a že to bude hraní s texture packem. Jak si můžete všimnout, všechny tyhle ty texture packy mám. Takže jmenuji se Pošuk Patrik a budu dávat videa na YouTube. Budu dávat let's play z Minecraftu. Občas si zahraju nějakou parkour mapu a adventure mapu. Mám jich tam opravdu hodně, těch parkour map a adventure map. Tady můžete vidět. Mám třeba skyblock a tak. Takže vytvořím nový svět, si dáme. Takže dáme LP. Třeba YouTube. Y, O, U. To. B. Jo. Momentíček, chvíli. Čím se to dělá? Čekat. No to je jedno, to B, tak LP YouTube, takže hra o přežití si dáme survival, takže výchozí, ano, podvádění vypnuto, bonusová česká zapnutá a stavby, ano, vytvořit nový svět dáme si, takže buduje se nám terén, budu natáčet tak 15-minutový, je ale babi, já teď natáčím video. Jo, já nevím, tak 15 minut. Tak, jo, tady je bonusová česta, takže si nějaký bugy nebo co. Moment. Jo, omlouvám se za to, že mám vedril skin. No, i když nemám. Já vám hned ukážu. Když se kouknete tady, tak moment, já vám to ukážu takhle. Vedry se totiž usmívá. A já to mám trošku jinak. No ale, jakože mě se fakt líbí. A prostě díky vedremu za ten motiv. No, ještě nějaký kluk ho měl, úplně takhle stejný. Tak, ale to je jedno, protože není tak známý, spíš vůbec známý. No a, takže to je dobrý právě. No je to normální. Já ji zabiju a ona mi, počkej, mám tu meč. Já ji zabiju. Sekerou, jak říkal Nargon, sekera zabíjí líp než ta. To je jedno. Musím najít nějakou ovce ještě. Tam byla ještě. Jo, ještě tam jedna byla. To mě štve. Jo, tak neštve mě nic. Dobře. Ještě tuhle tu zabijeme, ať máme vlny na ten. Dobrý, kolik máme vln? 5, no tak to jsme ani nemuseli. To je jedno, tam jsou ovečky, no tak nasekáme si trochu dříví. Cože, to už jako jo? To už? Tak já si vyrobím krafták. Tak, jo, možná si ptáte, proč dělám to hraní s texture packem. Vysvětlím vám to. Protože, a já si hned asi udělám kameny, že jo? Protože ten texture pack, jakože mi připadá takový lepší než normální hraní. Proč? Teď vám to řeknu, protože mě to normální hraní připadá takový jako... No, nevím, jak bych to vám řekl, no, ale tak to je jedno, no. Takže je to moje první video, tak bych byl rád, kdybyste na mě brali ohledy, jo, kde mám krafták, jo, tady. Takže zpracujeme si to tak a uděláme sekeru, trochu z kemiku. Ne, sekeru ty, píp. No, to je jedno. Tak, hop. Tak si to dáme. Ale máme dvě jablíčka, takže to bude dobrý. Tak a jdeme někam dál. Ovce, uhni, nebo tě zabiju. Najdám si srandu. No, potřebovali bychom nějaký prasátka, protože se taky chci trošku najíst. Mod žádný nemám, jestli by vás to zajímalo. Mám jenom mod loader, ale ten se nepočítá, co za prvý. A za druhý, já nechci bydlet v tomhle s tom hnusným sněhu. Hodně lidí říká, že sníh je hnusný a já možná mám i lopatu. Ne, nemám, tak si to udělám třeba českou, to, protože je to stejné a rychlý, no. Takže cíl, co bych chtěl dosáhnout na YouTube, což se mi asi fakt nepovede, chtěl bych mít 100 000 odběratelů, což jakože už, jakože to je, to bych fakt nedokázal, no.
Jakože jo, to fakt ne, jakože já zrovna. Tak to je jedno. No a takže, no a to jsme si vygenerovali nový set. Kdy vás to zajímalo s sítě, no tak to si radši opište. No, tak to bych si opsal radši. Jo, takže to vypadá, že to je jenom ostrov a mě se nechce přeplout dál. No, každopádně, uděláme si nějakou loďku určitě, protože jinak teda fakt plout nebudu normálně. Kdyby nebyly loďky, tak bych tady určitě zůstal. No. No, a vypadá to tak, že tady nejsou ani žádný jeskyně, jakože prostě nic. Že bych neměl žádný suroviny a takový a makový, no, to ty vám chtěl říct, a ty jdi pryč. No, a takže já si vyndám krafták. Hop. Tak, takže se ještě udělám. Hop, máme 20, to je takový divný. Tak, to si spoříme třeba tě. Hele! Já už asi vidím nějaký ostrov. Tak jako, já tam půjdu. A to asi bude ten malej, co? Nějakej, no, spíš. Ano, ten se mi fakt nechce, no. No jo, no. Je, počkej, na co já hraju? Na Peaceful teď hraju, že jo? No to je jedno. Hele, nevypadá to na úplně malinký ostrůvek, jakože jo, bude to docela malinký ostrůvek. Ale jo, tak to je malinký ostrůvek. Hele, tam to vypadá, že to tak malinký zrovna... No, tam to je hrozně veliký. Tady to teda tak malinký nebude. Dokonce tam vidím lesík. Tak. Tak. A no. Jo, tak to nebude tak malinký, to bude veliký. Tak jo. Tak už jsme asi našli ostrůvek, nebo ostrůvek, no. No, ale to bude ostrůvek. Ale co je tohle? To je... Jíl, že jo? Počkej. Ne, to je křemen. Tak to je hezký, no. No, každopádně si ho vykopeme, ať máme na zapalováč, když půjdeme do pekla. Počkej, kolik je potřeba jílu na zapalováč, teda jílu, křemene na zapalováč, už si nepamatuju, myslím, že železo a zapalováč, jo? Jo, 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 tak každopádně si to vykopeme všechno, protože už by to byla škoda to tady nechat, nebo škoda, prostě, už by to no prostě, už nemusím prostě, no. Tak jo, no. Hele, uhlí. Konečně něco. Ne, uhlí je na každém rohu, to se nemusím z tohoto. No, mě by zajímalo, jak dlouho natáčím. Hele, tak 15. A hele. Tak jo, každopádně už jsme našli něco, kde budeme těžit. Ano, našli. Takže o jeskyni sice nemáme postaráno, ale máme postaráno o tenhle ten blbos, jak se jmenuje, no to je jedno, to neřeším. Ale není tady moc stromů, jako já si radši tenhle vykopám. To je jako kdybych byl na poušti, vám řeknu, no. No a tak to je jedno, že jo. Co dělám, jo, vlastně já ji mám u sebe. Modloader teda. Tak ten, no jak se to jmenuje, jsem je hodil, jsem uměl, myslím. No, jak si jednou kopnete do stromu, nebo jednou, jakože odkopnete jednu a máte celý strom zničený, no, ten by se mi docela hodil. A vypadá to, že se za chvíli bude stmívat, to znamená, že máme těch 10 minut, no. Že budeme mít 10 minut. Skyblock, jo. Skyblock v normálním světě se nám vygeneroval. Jo, každopádně tady je druhá jeskyňka. Že fakt jeskyňky. Tady je jeskyněk hodně. Postavíme si ještě nějaký dům bych chtěl, no. A pak bychom... Ahoj, ovečko. Chtěla by si zažít noc snu, co?
No, asi něco. No tak, ovečko, chtěla by si zažít noc snů, co? Já umím mačkat čivkám. Uteče. Zabijeme tě, protože nechceš. Vlna. Tak, každopádně vedry, nezlob se, že mám skoro tvůj skin, ale nemám tvůj... Master of Parkour! Nemám tvůj skin, jakože... ale jakože vedry vlastně teď už nedělá, ne? Normální LPčka. Ne, to dělá nějaký jojování, nebo co, že jo? Každopádně, to je jedno. Mám všechny jangráče, což je úplně normální. To je nenormální. Mám všechny jangráče. A já hraju vlastně na Peaceful, no. Jo, teď vám řeknu, proč hraju na Peaceful. Jak můžete vidět. Hraju, pardon, teď jsem trošku škytl. Hraju vážně, ale co je tamto? Jo, tak to je ta, že jo. Tak, no, tady se koukněte, že mám 1.47, no, mám teď 30 fps. To je jedno, to teď nebudeme řešit, uděláme si takhle domeček. Tak jdeme domečku, no, nebude to žádný zázrak, ano, nebude to žádný hrát, jestli by to někoho zajímalo, ale tak...